Tak mi to řekni, vole. Už jo. 2, 7, 9, 3, 5. Honí trochu, ne? Honí. Haló? Pan Polívka? To jsou já. Pane Polívku, tak to jste naprostej vůl. Ty taky, kluku. Ty taky. No a tak já jsem se dostal do literatury. A zrovna do knihy, která byla vyhlášena nejkrásnější kniha roku 2019. Jak to ruplo knížka o mém listopadu 89 v Brně.